dalšího videa. My tady dneska hrajeme žihličkovanou. Tady už někdo hraje a tady se mnou je Ela. Ahoj, jdi. Komu fandíš, Ela? No prostě tady hrajeme žihličkovanou a jestli se vám bude líbit video, tak dejte like a odběr. Prosím a prosím, prosím. Kolik tady mají lidi dát lajku? 100 tisíc. To je hodně. Tak kolik? 5 tisíc. 5 tisíc. Tak jo. To můžem. Ale já si myslím, že vyhraje tenhle ten chlap. A já tenhle tohle chlapa. Pojď, kámo! Ne! On to prohrál. Já jsem mu fandil. Asi jsem mu neměl fandit. Ty jsi taky no. Ne, nic nepíš. Utuf. Kam on to dává ten týpek? Halka umřela. Já pan dělá paní. Wow. Já plaču. Kam jdu? Na míšče. Wow. On to fakt vyhrál. Já nepandu. Aha. 20 sekund. A budem stýkat. Aha. Jo. Že bych hrál jako obě, ale tam prostě dostanete. No nejsou tady židla. Oj, Míša, zdám tě to. Jo, i když lidi, no, pojď, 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 nikam si sedni. Ela, ty jsi umřela, ty jsi tam stála. Ty jsi chcípla. Je? Byli jsme tady. Jej. Čau. Jej. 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 Jej.
verdade, como Flamita. A pessoa da comente. Uau, yes. Týpek zase tenhle ten prohrál. Neměl se asi dát tu sílu na sebe. No. Ej. Bez čeho, bez čeho. Mně se to seklo. Ne. Mně se to seklo. Co děláš? Tak to lidi. Já jsem to nedal. Kamu, teď je ticho, hura. Hop, sakryš, hop. Ne, nejsou ne. A ta hluka jde pryč. Tak, tak. Ela tam je, cože? Oh. Cože? Cože? Mě to neskáče, kámo? Jo. Je? Je druhý. Tak? Pak? Já jdu na druhý. Hard, aha. Tohle není hard, ale že umírám. Já to radši nebudu zkoušet, no. Video budu napsat. Na konci. Já dám KitKat. No to je ticho, to. Co jo? Pojď! Jo! Vyhrála. Jo. Jo, konečně. Co? Jsem větší, ne? Co se... Buuu. Ale... Kolik mám peněz? Kolik to mám peněz? Já mám 27. Já se chci koupit petíka. Proč to je tak hodně? No tak ty jo. Víš, už hrám. Bože můj. Jo. O, snad to teď vyhraju, já. Ne já. Ne já. Já. Ej. Kamu, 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 dobrý před. Cože, Ela to dala, sakra. Hoka ne. Má čepičku. Jo. Čato. Bože můj, to bylo rychlý. No.
Papi. Nemáš si jen koukat do mýho telefonu. Jebo. To je ještě poslední záchuj. Jako mám levu všechno. Co to je nějaké rychlý? Kamo. Kamo! On mi sebral místo. No to bylo poslední. Takže pojď se rozloučit. Jdu tamhle. Ježišmarja. Píše, píšala. Dobře. Takže pojď vedle mě. Když se vám líbilo video, tak dejte like, odběr, zvoneček, kolik lajků, což Eva říkala 5000 lajků a u dalšího videa. Čau! Čau!